vás tady vítám. Dovolte mi zahájit schůzi jednání zastupitelstva obce Chuderov. Je 17 hodin. Dovolte mi konstatovat, že pan doktor Sušický si převzal osvědčení o zvolení členem zastupitelstva. Dovolte mi konstatovat, že informace o zasedání byly publikovány podle zákona o obcích. Je zde přítomno 7 zastupitelů, to znamená, že zastupitelstvo je usnášení schopné. Dále vás upozorňuji, že celé jednání je nahráváno soukromou osobou. Ještě před prvním bodem programu mi dovolte, aby jsme přistoupili ke složení slibu člena zastupitela, a to pana doktora Sušického. Dovoluji si upozornit, že přečtu slib pana doktora Sušický. Slovy slibuji splní tedy složení slibu a odmítnutí či složení slibu s výhradou má následek zánik mandátu. Takže pane doktore, dovolte mi. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu obce Chuderov a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Děkuji. Tak, nyní přejdeme k prvnímu bodu našeho programu a tím je určení zapisovatele a ověření a ověřovatelů zápisu. Jako předsedající navrhuji na zapisovatelku Barboru Pečmanovou, jako ověřovatele zastupitele pana Luboše Šindeláře a Arlenu Nikoličovou. Má někdo nějaký jiný návrh? Takže dovolte mi přistoupit k hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Návrh byl jednomyslně přijat. Bod číslo 2 programu a tím je schválení programu zasedání. Já navrhuji jako předsedající schválit program tak, jak byl vyvěšen. Má někdo jiný návrh? Ano. Mám tady žádost o doplnění dnešního zasedání. Bod číslo 7 bychom odsunuli, bod číslo 7 bychom udělali, protože asi každý všichni víte, že žádáme o ten dopravní automobil od hasičů z krajského úřadu. A podle metodiky musíme přijmout usnesení, že zastupitelstvo obce Chuderov schvaluje podání žádosti. Jo, aby jsme to rovnou napsali do té elektronické podoby, do té žádosti, a to budu zpracovávat. Děkuji. Můžu se zeptat, kdy je termín podání žádosti? Do posledního února. Do posledního února. Takže teoreticky je možné to udělat i v únoru tohleto? Můžeme, ale abych ho radši teď, abych už to tam... Rozumím. Co... Takže... Mám přesně pak tady to usnesení tohoto změní. Děkuji. Takže dovolte mi hlasovat o změně programu. Kdo je pro změnu programu, tak jaký návrh je pan zastupitel Kovář. Nikdo se nezdržel, nikdo není proti. Bylo jednomyslně přijato. Takže můžeme pokračovat? Ano, pane doktore. Chtěl jsem jenom podat návrh. Myslím si, že ty první 4 body budou náročné. A ten 5. bod, myslím si, že není zase tak nezbytně nutný dneska projednat. Není dobré předjednáno, udělali jsme to v klidu, není to nutné. Nehoří, to je ta volba té kulturní a sportovní komise, takže že by se to mohlo udělat v klidu na příštím zastupitelství. Dávám ten návrh, ale záleží na vás. Necháme o návrhu hlasovat. V každém případě upozorňuji, že podle té metodiky spolufinancování obce občanských aktivit kulturních sportovních už evidujeme na obci asi 4 žádosti, takže jenom pod tíhou těch informací, abyste se rozhodli. Dobře, dovolte mi tedy hlasovat o návrhu. Možná by bylo lepší všechny ty komise prostě schválit dneska, aby to zastupitelstvo mohlo naplno pracovat. Určitě se vším všude potřebujeme, ať to tak
Tak můžeme hlasovat. Přesně tak, o hlasování. Dobře, ustavuju to ten návrh, je fajn. Dobře. Jo, někdy není to lepší, že bychom měli všechno kompletní a může obec začít pracovat. Dobře, dobře. Děkuji, takže na základě usnesení jsme schválili program o rozšíření. Takže teď budeme schvalovat tedy celý program tak, jak jsme ho změnili. Dovolte mi tedy zahájit hlasování, kdo je pro program, tak jak jsme ho změnili. Tedy doplnili jsme bod číslo 7, tak jak navrhoval pan zastupitel Kovář a všichni jednomyslně přijali. Dostáváme se k bodu číslo 3, volba starosty a místostarosty. Tady mi dovolte v souvislosti s volbou starosty a místostarosty takové intro do minulého zastupitelstva, které proběhlo dne 13.1. Chci připomenout, že rozhodnutím zastupitelů v rámci usnesení bylo přijato, že budeme volit jednoho místostarostu, že pouze starosta bude ve uvolněné funkci, že budeme volit veřejným způsobem, nebo veřejný způsob hlasování. A dále bych se vás chtěla upozornit, že předsedající, tedy já, upozorňuji na to, že nejdříve bude volen starosta, po jeho zvolení, případně nezvolení, bude přistoupeno k volbě místostarosty. O jednotlivých kandidátech bude hlasováno v pořadí, v jakém byly navrženi, přičemž po platné zvolení konkrétního kandidáta již nebude hlasování pokračováno. Tedy přistupuji k bodu 3 dnešního programu, kterým je volba starosty a místostarosty. Má někdo ze zastupitelů nějaké návrhy? Já navrhuji, aby starostou obce byl zvolen kolega zastupitel pan Jiří Beneš. Děkuji. Jsou další návrhy? My navrhujeme, aby byl starostou zvolen kolega zastupitel pan Kovář. Děkuji. Budeme tedy hlasovat o návrzích tak, jak byly podány, takže dovolte mi přejít k hlasování o tom, aby starostou obce Chuderov byl pan Jiří Beneš. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže konstatuji, že volbou 4 hlasů byl zvolen starostou obce Chuderov pan Jiří Beneš. Díky tomu nedochází k hlasování o dalším návrhu kandidáta a já tímto předávám novému starostovi, gratuluji. Děkuji kolegům zastupitelům za svěřenou důvěru. Nicméně další věci si necháme do diskuze a budeme pokračovat v ustavujícím zastupitelstvu. A nyní bych přešel k volbě místostarosty. Já jako starosta nově zvolený navrhuji zvolit do funkce místostarosty Lenku Pirklovou. Nějaké další návrhy? Ano, poslouchám. Já bych navrhoval pan místostarostu pana Stanu Kováře. Ano, dobře. Tak, a nyní tedy dávám hlasovat pro Lenku Pirklovou jako místostarostku. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Chuderov volí místostarostou Lenku Pirklovou. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 4 hlasy. Dále přecházíme k bodu číslo 4. Zřízení finančního a kontrolního výboru. Nyní přecházíme k volbě předsedy finančního výboru. Navrhuji zvolit do funkce předsedy finančního výboru zde doktora Sušického. Je to pro mě přirozená autorita a je to bývalý senátor, který má velice široké zkušenosti.
Nějaké další návrhy? Ano. Nebudu mít návrh. Takže stahujeme zpět, dobře. Tím pádem, že nemáme další návrhy, můžeme hlasovat pro doktora Sušického. Kdo je pro, aby doktor Sušický byl předsedou finančního výboru? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Kuderov volí předsedou finančního výboru doktora Sušického. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno, jestli se nemýlím, šesti hlasy. Pan Sušický se zdržel hlasování, ano? Takže to máme hotové. Tak, dále je volba předsedy kontrolního výboru. Vyzývám členy zastupitelstva, aby navrhli předsedy kontrolního výboru. Má někdo nějaký návrh? Kováře navrhujeme kolegu. Dobře, nějaký protinávrh? Já se vzdávám kandidatury. Vzdáváte se kandidatury? Dobře, v tom případě... Já bych navrhovala pana doktora. Ano, v tom případě navrhujeme pana doktora Vejrubka. Ještě nějaký další protinávrh tím pádem, když se takhle změnila situace? Není, takže dáváme hlasovat pro doktora Vylupka jako předsedu kontrolního výboru. Kdo je pro? 4. Kdo je proti? 3. Zdržel se někdo, nezdržel, můžeme pokračovat. Takže zastupitelstvo obce Kuderov volí předsedou kontrolního výboru Michala Vylupka. Návrh byl přijat. Usnesení bylo schváleno 4 hlasy. Tak. Dále máme zde volbu členů finančního a kontrolního výboru. Nyní vyzývám předsedu finančního výboru k podání návrhu na členy finančního výboru, jestli má nějakého už vytipovaného člena. Tak. Já si myslím, že si každá partaj nebo zbližení nebo svý členy, já za ODSku navrhuju inženýra Tobiáše, to je zkušený člověk, který má zkušenosti s dotacemi, s řízením úřadu a podobně, a myslím si, že to bude velice platný člen toho výboru. Takže inženýr Tobiáš. Asi se zeptat na druhé místo, jestli mi nabídne návrh. Dobře, já bych teda navrhnul na druhého člena finančního výboru, pana Filipa Mansfelda. Je to dlouholetý podnikatel, má zkušenosti se zadáváním zakázek, s financemi, s obchodem jako takovým, takže za mě je to teda pan Mansfeld. Já za mě navrhnu pana Klepala. Dobře, takže ještě tady máme další návrh, máme tady návrh na pana Klepala. Tím pádem můžeme přejít k volbě členů finančního výboru a tím pádem první návrh byl podán pan Tobiáš, takže budeme hlasovat pro pana Tobiáše. Takže kdo je pro pana Tobiáše jako člena finančního výboru? Jednomyslně schváleno, už nemusíme dál pokračovat. Tak jdeme dál. Druhý byl jmenován pan Filip Mansfeld, takže kdo je pro, aby byl pan Filip Mansfeld členem toho finančního výboru? 4 pro. Kdo je proti? 3 jsou proti. Nikdo se nezdržel. Tím pádem máme finanční výbor hotový a můžeme přejít. Teď teda, jak říkal pan doktor, já se omlouvám, ještě usnesení nezaznělo, omlouvám se, je to přeci jenom moje premiéra. Takže návrh usnesení, zastupitelstvo obce Kuderov volí členy finančního výboru, inženýra Tobiáše a pana Mansfelda. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 4 hlasy, 3 byly proti, ano. Tak. Nyní vyzývám předsedu kontrolního výboru, aby si navrhl členy do svého výboru. Já bych navrhnul za člena kontrolního výboru zde přítomného Petra Hlada, to člověk, který má data zkušenosti s legislativou. Posláním kontrolního výboru je kontrolní činnost, dodržování předpisů, usnesení zastupitelstva, takže jeho. A za druhého člena navrhuji paní Lenku Dandovou, která byla na kandidátce Občanské demokratické strany. Tyhle ty dva kandidáty já bych chtěl mít v kontrolním výboru a chtěl bych s nimi spolupracovat.
Dobře, rozumím. Nějaké další protinávrhy? My bychom měli návrh pana inženýra Žubretovského jako člena kontrolního výboru. Tam je právě, nic, budeme, pak se uvidíme. Omlouvám se, Dobře, nechávám tedy hlasovat pro členy kontrolního výboru. Za prvé pro pana Hlada. Kdo je pro pana Hlada? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Tím pádem jsme toto jméno neprohlasovali. Zkusíme tedy, navrhneme paní Dandovou. Kdo je pro paní Dandovou? Kdo je proti? Nikdo se nezdržel. Takže 6 pro, 1 proti. Tím pádem ještě teda, pane doktore, omlouvám se, děkuji za připomenutí. Dále ještě pan inženýr Žubletovský, budeme hlasovat pro něj. Kdo je pro? Ano, takže kdo je proti? Takže se jenom nezdržel. Takže 5 pro, 2 proti. Ano. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Chuderov volí členy kontrolního výboru, a to jménem Dandová, Žubretovský. A je to s podporou 5 hlasů. Návrh usnesení byl přijat, schváleno 5 hlasy. Zde přecházíme k bodu 5, je to zřízení kulturní a sportovní komise, co tady pan doktor Zušický měl návrh, že teď, ale o to, my jsme měli na minulém zastupitelstvu odhlasováno, že tento výbor, ne výbor, ale komise, bude 3 člena. Takže já teda zkusím navrhnout členy, které zatím jsme oslovili, nicméně předám slovo Michalovi Bilkovi, aby přednesl návrh na předsedu kulturní a sportovní komise. Já navrhuji, aby předsedkyní kulturní a sportovní komise byla přítomná zastupitelka paní Arlena Nikoličová. Dobře, je nějaký další návrh? Já navrhuji pana předsedu pana Šťastného Vladimíra. Dobře. Tak. Nyní tedy přejdeme k hlasování o prvním návrhu. Byla to Arlena Nikoličová. Kdo je tedy pro, aby Arlena Nikoličová byla předsedou kulturní a sportovní komise? 4 pro. Kdo je proti? 3 jsou proti. Nikdo se nezdržel hlasování. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Chuderov volí předsedu kulturní a sportovní komise Arlenu Nikoličovou. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno počtem 4 hlasů. Nyní předávám slovo předsedkyni kulturní a sportovní komise, aby představila svoje kandidáty do této funkce. Děkuji. Já bych se v rámci kontinuity a v rámci spolupráce jak s hasičským sborem, tak fotbalovým klubem v Chuderově navrhla na 2 osoby, které dlouhodobě s obcí spolupracují. Je to Blanka Dvořáková a Josef Šindelář. Oba dva o té nominaci vědí a souhlasí s ní. Dobře, já si to jenom poznamenám. Dávám tedy hlasovat. Ano, dobře, prosím. Já bych za ODS-ku navrhoval paní Jinku Tobiášovou. Dobře, dobře. Která má, myslím, velké zkušenosti s organizací, že byla na kraji v této funkci. Ano, dobře. A byla i zastupitelkou, takže si myslím, že ty zkušenosti má jako členku. Nicméně, teď, když se ta situace vyvíjí tímto směrem, pak by teda stálo za uvážení, jestli tuto komisi neudělat 5členou. Aby byla usnášení schopná, protože máme tady nějaké protinávrhy, ale máme samozřejmě dnešní plán, kde máme ustanovené 3 členy. Tím pádem jsme museli udělat změnu. A nebo já bych, to prostě... jestli můžu, ano, ano, předám slovo. Já bych navrhovala teda v tuto chvíli 3členou a uvidíme, jak ta 3členná komise se osvědčí. Přece jenom jsme to navrhovali z důvodu nějaké efektivity výkonu
činnosti. Může se kdykoliv rozšířit, to není přesně žádný problém. V případě, že budeme cítit nějaký deficit, tak požádám o rozšíření. Nicméně teda bude pokračovat, dávám tedy hlasovat. Ano, prosím, ano, omlouvám se. Mám návrh se paní Klepalová. Dobře. Členkou a paní Byčánková. Můžu se na něco zeptat, my jsme o tom tady ještě nemluvili, protože jsem si všimla, že teda možná ne dobře, třeba pan Žubertovský tady není, souhlasí s tou kandidaturou? Určitě, nemusí tady být, ten pracovní lidi. Jo, já jenom, jestli ty osoby jsou s tím. Ano, ano, souhlasí. Nicméně z mého pohledu, když máme tolik kandidátů, opravdu teďko, kteří už tam působili, tak zkusím teda prohlasovat tu základní variantu, jestli se neodvolí, tak potom zvolíme tu pětičlennou komisi, ale to bychom teda asi pod tím pádem museli nechat na příští zastupitelstvo, ano jo? Dobře, takže v tuto chvíli dávám hlasovat o členech kulturní a sportovní komise. Vezmeme je po pořadě. Vezmeme je po pořadě tím pádem. Takže první bude paní Dvořáková, kdo je pro? Tři jsou pro, kdo je proti? Dva jsou proti, kdo se zdržel? Dva se zdrželi. Dále přejdeme k panu Šindelářovi. Kdo je pro, aby pan Šindelář byl v kulturní a sportovní komisi? Josef. Josef Šindelář, ano. Tak. Takže tři jsou pro, kdo je proti? Jeden je proti, kdo se zdržel? A tři se zdrželi hlasování. Dále přestupuji k jménu paní Tobiášová, Mirka. Já se omlouvám, zdrželi se hlasování, omlouvám se. Takže tím pádem, můžu se zeptat přesně teď, jak bylo to hlasování pro a kdo se zdržel, aby jsme viděli? Tři pro. Jo, tři pro a pak je tam teda zdržení, a takže v pořádku. Tím pádem, jestli teda dobře počítám, tak pozor, ale bylo tam pozor, někdo se zdržel hlasování. Dobře. Teďko jsme hlasovali pro Pepu Šindeláře, tři byli pro, dva byli proti a dva se zdrželi. Je to tak? Ano, ano. Ale tři byli pro a dva byli proti. Takže to je 3-2. Ale musí být pro. Dobře. V pořádku. Takže ani pana Šindeláře jsme tímto neodhlasovali a přecházíme teda podle té první myšlenky na paní inženýrku Tobiášovou. Tak kdo je tedy pro, aby paní inženýrka Tobiášová byla členem kulturní a sportovní komise? Paní inženýrka Tobiášová. Takže dva jsou pro, kdo je proti? A kdo se zdržel? Tím pádem ani paní Ženka Tobiášová není prohlasována do kulturní a sportovní komise. A dále tady máme paní Klepalovou, takže budeme pokračovat. Kdo je pro, aby paní Klepalová byla členem sportovní a kulturní komise? Tři jsou pro. Kdo je proti? A kdo se zdržel? A čtyři se zdrželi hlasování. Poslední jméno, které figuruje na mém seznamu jako poslední navrhnutý, je paní Byčánková. Hlasuji tedy pro paní Byčánkovou jako člena sportovní a kulturní komise. Já bych se to zeptal, paní Byčánkovou neznám, jestli by to nějak postavit. Určitě tady bude paní Byčánková. Dobrý den. Já vás neznám, tak se jenom ptám, abych věděl, o kom hlasuju. No. Tak já jsem byl na turnaji Pinchesovým, takže my jsme se tady viděli. Tak se omlouvám, že vás neznám, ale tak to je. Nicméně, vás... Můžu teda zeptat, vy pracujete s hasičema, nebo máte něco, co bylo, nebo... Jo, já to nevím. Jestli můžete říct něco málo o sobě, jestli můžu poprosit. Tak moje jméno je teda Pavlína Byčánková, pracuji jako vychovatelka v dětském domově. Jsem členem sboru dobrovolných hasičů, kde působím s mládeží pod vedením Blanky Dvořákové. Děkujeme a podporuji samozřejmě za sebe i tu spolupráci s dětským domovem, moc se mi to líbí a můžeme to nadále pokračovat. Děkuju. Takže dávám hlasovat pro paní Byčánkovou jako člena kulturní a sportovní komise. Kdo je pro?
jednohlasně schváleno. Nicméně návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Choderov zvolilo člena kulturní a sportovní komise pouze zde přítomnou paní Byčánkovou. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 7 hlasy. Nicméně teda ještě, jestli můžu podat další návrhy do sportovní a kulturní komise. Tady naše kolegy zastupitelé nebo i širokou veřejnost. Dobře, žádný návrh, nicméně usnesení teda bylo řečeno. Přecházím k bodu 6, náhrada telefonních poplatků a paušál cestovních nákladů. Každé volební období se určují náhrady telefonních poplatků a paušály cestovních nákladů. Navrhuji. Náhrady telefonních poplatků měsíčně pro starostu 300 Kč, zastupitele 300 Kč, odborného samostatného referenta taktéž 300 Kč. Náhrady cestovních nákladů měsíčně pro starostu 4000 Kč. Zde chci zdůraznit, že se snažím v úspoře zde snížit částku o 1000 Kč, původně bylo 5000 Kč, místo starostu zůstává 1000 Kč a referenty 300 Kč. Nechávám tedy hlasovat, nebo můžu klidně, jestli se ptáte znovu, ještě tyto částky přečíst, nebo jestli jste s nimi seznámeni dobře. Takže ještě jednou přečtu, aby byli seznámeni, a pak dám ještě další návrh. Takže pro starostu za telefon náhrada 300 Kč, pro zastupitele náhrada za telefon 300 Kč, a pro odborného samostatného referenta náhrada za telefon 300 Kč. Náhrady cestovních nákladů měsíčně pro starostu 4000 Kč, místo starostu 1000 Kč a referenty 300 Kč. Máte nějaké jiné návrhy? Ano, poslouchám. Dobře. Takže pan Sušický, nicméně to potom dořešíme. Ano. V této chvíli dávám hlasovat pro bod 6, náhrada telefonních poplatků ve znění, které jsem zde dvakrát opakoval. Kdo je pro? Jednomyslně schváleno 7 hlasy. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Choderov schvaluje náhrady telefonních poplatků měsíčně ve výši starosta 300 Kč, zastupitelé 300 Kč, odborný samostatný referent 300 Kč, náhrady cestovních nákladů měsíčně ve výši starosta 4000 Kč, místo starosta 1000 Kč a referenti 300 Kč. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 7 hlasy. Nyní přecházíme k bodu 7, nákup služebního vozu pro hasiče, a předávám tímto panu Kovářovi slovo, protože se o tuto problematiku teď zajímal. To asi víte, že je to nákup nového toho dodatkového automobilu s tím přídavným vozíkem. A dotace bude vyhlášena od 1.2. a běží až do 28.2. A v těch zadávacích podmínkách tam krajský úřad chce přesně, aby zastupitelstvo odsouhlasilo toto usnesení. Zastupitelstvo obce Choderov schvaluje podání žádosti o dotaci na akci projekt nákup nového dopravního automobilu z programu 2020 pro poskytování dotací z rozpočtu Ústeckého kraje a závazek spolufinancování obce projektu v minimální výši 10% z poskytnuté dotace akce projektu. Možná jenom je asi třeba dodat, že to je vlastně to spolufinancování hasičského vozu. Teď máme už 450 tisíc generálního ředitelství a teď je možnost teda žádat. Jaká je maximální? O 300 tisíc. Ještě dalších 300 tisíc. Já jenom ještě v kontinuitě, určitě jste si všimli, že po minulém zastupitelstvu zastupitelé tady ještě měli jednání pracovní a právě pana Kovář se přihlásil k té agendě, to, co mu děkuju osobně, hasičského vozu, spolufinancování a přípravu žádosti. Takže v té kontinuitě byste byli informováni. Nicméně teda nechávám hlasovat o návrhu tohoto usnesení. Kdo je pro? Tím pádem návrh usnesení číslo 7, hasičský vůz, bylo schváleno 7 hlasy. A nyní
Přicházíme k bodu 8, k veřejné diskuzi. Takže spoluobčané samozřejmě necháme nejdřív diskuzi proběhnout v rámci zastupitelstva a poté předáme slovo občanům veřejnosti. Takže má tady někdo něco zatím k tomuto bodu? Ano, poslouchám. Já jsem jenom chtěla poděkovat za důvěru, jak dopadlo hlasování, jenom k tomu chci říct toliko, že doufám, že tohle celý jenom přispěje ke sklidnění situace a že tady všichni budeme prostě pracovat v zájmu občanů, tak jak nejlépe budeme umět. Děkuji. Pán slov na to, abyste, který se asi divíte, proč hlasuji, tak jak hlasuji, takže já je neznám ty lidi, to byl důvod, proč jsem nezvedl tu ruku. To za podstatné, já jsem za podstatné považoval, aby jsme zvolili starostu a místo starostu. Volby dopadly, jak dopadly, víte to všichni. A já jakoby za odestu jsem se dostal do situace, kdy buď tu ruku zvednu na jednu stranu, bude mě zhruba půlka obce mít ráda a druhá půlka nenávidět, anebo to udělám obráceně. To je rozhodně situace, kterou jsem si nepřál a nevím, kdo z vás by si ji přál. Projednali jsme to se všemi kandidáty, kteří byli na kandidátce ODS. Projednali jsme to i s předsedou a to, neradi to slyšíte, tyhle stranické věci. A jednohlasně mi bylo doporučeno, aby jsme prostě se snažili vytvořit nějaký kompromis. Kompromis nikdy není úplně dobrý, jo. Tak já věřím, že tenhle ten kompromis, který se vytvořil, bude sloužit k určitému uklidnění obce. Já pominu ty ostatní věci, které jsme přali peníze všechno, o tom se budeme hádat na těch zastupitelstvech. Ale prosím vás, sklidněme tu obec, zapomeňme, nemusíme se teda zdravit, ale neplivejme před sebou. Neposílejme si nějaký hnusný SMSky, jo, a podobně. A doufám, že to jednání bude pracovní, že se tam bude hádat, ale že se bude hádat o takové věci, aby ta vůbec se někam hnula dopředu, jo. Já jsem pro to, aby nějaké dotace byly, jo. Můj přítel Jarda Kubera, jeho maminka říkala, chci si to koupit, tak si našetřil, pak si to kup. To je jedna věc, samozřejmě. Ale druhá věc je rozumné dotace, ano. Jo, prostě proto jsme, jo, nezadlužit tu obec nějak a dokázat nějaký. A co si já osobně přeju, aby tady byly opravené silnice, abych tady nezapadal do děr, aby tady byly chodníky, aby tady bylo posekáno, jo. A nepouštíme se nějakých megalomanských projektů. Nechci sem zatahovat Hradešín, to je otázka, která se bude muset řešit a já doufám, že se nějak vyřeší. Takže odpusťte, že jsem vás takhle zdržel, ale tohle to jsem vám chtěl. Takže ještě, ale... Já bych sem mám chtěla říct ještě několik informací k chodu obce nebo o tom, co je v obci nového. V průběhu měsíce března budeme mít nový kontejner na jedlé tuky, možná, že jste si toho všimli, bude umístěn tady u... V průběhu února budeme mít nový kontejner na jedlé tuky. Bude tady v tom sběrném dvoru naproti obchodu. Místo něj bude umístěn na místo toho kontejneru na oblečení, na staré oblečení. Ten kontejner je červený, takže je jednoduše poznáte, bude zatím jediný v obci, uvidíme, jak se bude plnit a potom v případě potřeby budou doplňovány další sběrná místa, tak aby občani mohli ten olej vyhazovat. Pozor, prosím vás, je to jenom na jedlé tuky, jo. Nevětý motorový olej. To je jedna věc. Ano, v plastových lahvích, ne přímo do kontejneru, v plastových lahvích. Potom jsem vás chtěla informovat, že dnes byla zkolaudována obecní komunikace Hradiště. V této souvislosti bych se chtěla vrátit k objednávce pro paní inženýrku architektku Nolovou, kterou jsem vypověděla, ale v té souvislosti je nutné říci, že objednávka byla na 35 tisíc, paní architektka vyúčtovala zálohu necelých 22 tisíc a tu práci nedokončila ani nevyúčtovala, takže já bych byla ráda, kdybychom se k tomu na příštích pracovních jednání vrátili.
No a jako poslední informace ode mě, spolek domov organizuje v kabinách 13.2. v 18 hodin, tedy 6 hodin na tomto místě, besedu o vermikompostování, takže jste všichni zváni. Teď za mě všechno. Dobře, děkujeme. Teď teda můžeme předat slovo občanům veřejnosti široké. Má někdo nějaký dotaz? Ano, poslouchám, prosím jméno. Jméno Petr Jirou, Neznabo. A já bych nějakou formou, aspoň tohle symbolickou formou, chtěl Adleně Nikoličový poděkovat. Nechala obec přesala řízení obce a myslím si, že historicky je i první ženou, která přímo obec řídila, takže díky. Děkuji moc. Máme tady ještě dvě dámy, na které bychom neměli zapomenout. Paní Pirkovou, aby se jí dařilo. Děkuji. Poslední dámu, na kterou bychom neměli zapomenout, protože měla taky odvahu a neutekla je tady Alena. Takže Alena. Děkuju vám moc krát. Tak já všem děkuju. A nicméně od mého bratrance zastupitele v nejmenované obci říkal, když ti to tam dopadne, tak u nás je zvykem zaplatit všem rundu. Já říkám, u nás se to pořádá v kabinách, ne v hospodě. Nicméně koupil jsem soudek piva, je tam na čepu, takže v rámci toho starostování pro všechny, kdo chcete, můžete si posloužit a natočit si tady lahodné pivo. Děkuji za práci a děkuji za další jednání. Ukončuji tímto zasedání zastupitelstva. Yeah.